Dobrý den, vítám vás u zpráv z Veselí nad Moravou. Zdejší kulturní dům hostil slavnostní vyhlášení tradiční ankety nejúspěšnějších sportovců okresu Hodonín za rok 2016. Mezi oceněnými bylo i několik domácích závodníků a členů veselských klubů. Společenský večer při příležitosti vyhlášení nejlepších sportovců okresu Hodonín za rok 2016 se letos odehrál ve Veselí nad Moravou. Unie sportu ho totiž každý rok chce dělat někde jinde. Loni byl v Kyjově a před 2 lety v Hodoníně. V hlavní kategorii uspěli i veselští sportovci. Mimo jiné moderní gymnastka Eliška Roubalová, která se společně s hodonínskou stolní tenistkou Kateřinou Pěnkavovou podělila o 2. a 3. místo. Akademická mistryně republiky ve dvojboji a stříbrná dorostenka loňského roku své umění předvedla zaplněnému sálu společně s mladší sestrou Johanou. Já si této ceny velice považuji, protože sezóna 2016 byla pro mě nejlepší sezóna, gymnastická sezóna v mém životě nebo v mé kariéře. Mezi 20 sportovních talentů hodonínského okresu se vešel mladý judista Michal Vojtek. V silné konkurenci uspěla také jeho oddílová kolegyně Daniela Skalková a veselská moderní gymnastka Sabina Zálešáková. Triumf v kategorii dívek si vychutnala Lucie Korvasová. Talentovaná veselská inline bruslařka brala loni bronz na prestižním závodě v belgickém Ostende. Na mistrovství České republiky v hale i na silnici zase skončila těsně 2. Jsem za to ráda, vůbec jsem to teda nečekala, ale jsem ráda, že jsem byla oceněna. Jako, vážím si toho. Nejen Korvasové tleskal zaplněný sál Veselského kulturního domu. Povedenou akci, kterou moderoval Michal Chylík, svým vystoupením zpestřili mladí veselští bike trialisté, moderní gymnasté a judisté. Ceny sportovcům předali zástupci obcí a měst regionu, mezi hosty byla i ministryně školství, mládeže a tělovýchovy Kateřina Valachová nebo senátor Ivo Valenta. Dostal jsem pozvání a určitě sportovec roku Hodonínského okresu je něco významného, tak jak Hradišťského a jiných regionů, a já jsem sportovec tělem a duší a jak jsem tady říkal, tak já jsem teď v roli trenéra, trénuju děti bruslit a lyžovat a moje ceny budou až v neděli pro ty děti, jo? Takže já jsem se tady přišel vyzkoušet. Mezi 3 oceněné sportovní akce roku se vešlo i mistrovství České republiky v inline rychlobruslení na dráze, které se uskutečnilo na novém oválu ve Veselí nad Moravou. Cenu za podporu sportu obdrželo také město Veselí. Své první CDčko vydal orchestr základní umělecké školy Element for Fun. Jeho slavnostní křest se uskutečnil v pátek. Každá hudební skupina touží mít vlastní nahrávku. Dočkal se jí i taneční orchestr základní umělecké školy ve Veselí nad Moravou Element for Fun. Své první CDčko natočil v nahrávacím studiu školy. Protože jsme chtěli zaznamenat vlastně to, co jsme se naučili s dětma a zdokumentovat to a poslat to dál mezi lidi. Děcka byly výborné. Chtěli to sami, takže byly připravené a zkoušelo se, až se vždycky každá písnička dala dokupy. Křest CDčka se uskutečnil v pátek 17. února v sále základní umělecké školy. Zazněla na něm většina skladeb, které obsahuje. Jedná se o nejznámější hity populární hudby minulých 10 let. Taneční orchestr založila učitelka školy Jaroslava Matušková, protože podobný soubor v ní chyběl a žáky Zušky pop music bavila. Pod názvem Element for Fun hraje až v posledních letech. Orchestr vznikal jako malý soubor v roce 2003-2004, kdy tady tato škola, vlastně tento školní rok začala fungovat. A od té doby se to rozrůstalo, až je to takovýto orchestr. Dnes je soubor bezmála 30 členů a pravidelně hrává třeba na městském plese. Kromě nahrávání CDčka má letos další náročný cíl. Zúčastní se totiž soutěže jazzových a ostatních souborů základních uměleckých škol. Velkou cenu Veselí nad Moravou hostila v sobotu 18. února tělocvična základní školy Hutník. Velmi dobře si na ní vedli mladí závodníci, kteří získali 3 zlaté medaile.
Povely Hadžime se ozývaly v sobotu v tělocvičně základní školy Hutník ve Veselí nad Moravou. Konal se tu totiž 15. ročník velké ceny v judu. Zúčastnilo se ho na 150 závodníků z celé České republiky. Jedná se o turnaj, který není čistě uzavřený. Tento rok bohužel nemáme tady závodníky ze zahraničí, ale každoročně k nám jezdí účastníci z Polska, ze Slovenska. Velká cena Veselí nad Moravou byla určená pro dětské a mládežnické kategorie chlapců i děvčat. I bez účasti zahraničních závodníků se na ní sešla velmi dobrá konkurence. Jedná se o špičku v této věkové kategorii. Příští víkend je velký český pohár v Ostravě a tohle je vlastně taková příprava na ten český pohár. Závod pořádal oddíl judo Veselí nad Moravou. Jeho závodníkům se daří tradičně velmi dobře. Myslím, že našemu klubu se daří, vozíme medaile z různých závodů, máme až 70 členů, takže ten oddíl ve Veselí nad Moravou je opravdu veliký a řekl bych, že je úspěšný. Do bojů zasáhlo v sobotu 10 veselských judistů a získali 3 zlaté medaile. Program na celé dopoledne nabídne Fašank, který se uskuteční v sobotu 25. února. Už v 8 hodin ráno si mohou děti vyrobit masku na Panském dvoře. O hodinu později se tu otevřou prodejní trhy a v 10 hodin vyjde průvod. Ten by měl už o čtvrt hodiny později dorazit k Moravnímu jezu, kde můžete sledovat otužilce anebo se k ním přidat, máte-li odvahu. Od 10:30 se pak na Bartolomějském náměstí uskuteční kulturní program. Kino Morava nabízí na sobotu 25. února festival Expediční kamera. 3 dokumentární filmy o cestování uvidíte v 17 hodin, další 3 pak v 19 hodin. Posledním z nich bude český snímek Divočinou Aljašky a po jeho skončení se uskuteční beseda s účastníky této výpravy. V sobotu 25. února v 19:30 v Domě kultury se uskuteční ples sportovců. Tato událost, obnovená po dlouhých desetiletích, nabídne nejen produkci skupiny Ferum, ale předvedou se při ní i různé sportovní oddíly. Výtěžek je určený na dobročinné účely. Už půl století funguje ve Veselí nad Moravou chrámový sbor a orchestr. Toto výročí připomene koncert s názvem Uplynulo 50 let, který se uskuteční v neděli 26. února ve 14:30 v kostele svatých Andělů Strážných. Návštěvníci se dočkají pohledu do minulosti i současnosti chrámové hudby. Pod vedením Jaroslavy Matuškové zazní skladby, které mohli slyšet návštěvníci Veselského kostela v průběhu více než 2 století. Veselský magazín končí, ale naše vysílání pokračuje dál, tak zůstaňte s námi. Brzy na viděnou.